Čus, Draci, je tady nový video po dlouhý době, konečně make-up zase tutoriál, kdybyste se divili, tady se mi stala malá nehoda, takže už nejsem Sejroška, ale ej, Hroška, tamhle jde. Koukneme se na to, mám tady mnoho produktů, ukážeme si, jak udělat si pěkný make-up a co si budu balit sebou do školy. Samozřejmě já vím, že jsem ve věku, kdy už bych měla vést svoje dítě do první třídy, ale já bych se ráda vrátila na střední školu, protože střední škola byla super, moc mi toho nedala, ale pamatuju si, že mě to bavilo. Tak, jdeme na to. Já se teda budu balit do tady té svý tašky, kabelku do školy už nenosím, to už mě přišlo, ani jako baťoch, protože tam vypadám, že jsem ještě mnohem mladší, než ve skutečnosti jsem. Takže rozhodně si zbalím přezůvky, protože nás furt šikanujou ve škole, že se máme přezouvat. Tak jim to trochu osladíme. Pak si beru samozřejmě mobil a sluchátka, bez toho bych v té škole asi pošla nudou. A potom, protože ještě je vedro, tak si beru samozřejmě něco na osvěžení, takže si beru tady ten větráček, který si připnu na lavici. A potom... Tak. A samozřejmě nabíječku, protože co byste dělali ve škole bez mobilu a bez nabitýho mobilu, to netuším. Tak, potom ještě nějaké věci, které budu používat na ten můj make-up, tak si budu brát i sebou. Samozřejmě já jsem chtěla navodit tu atmosféru toho, jak jsem chodila na střední školu, proto Back to School vychází pozdě, protože jsem Back to School jsem vždycky chodila pozdě. Takže to máme kompletní. Tak, jdeme na to. Já nebudu moc používat make-up, já mám teďka takový hezký opičí opálení, mám teda gigantický pory, úplně dňury a samozřejmě, protože se vracíme do školy, tak mám 369 beďarů, což si myslím, že se i hodí. Takže já mám takovýto teda opičí opálení, to znamená, že jsem se celý léto nemazala, tady to mám opálený a tady to mám bílý, takže já to trochu podpořím. Ono to i navodí trošku atmosféru, že jsem celý léto byla někde u moře nebo u bazénu se válela. Použiju Sun Shimmer, mají tam chybu, mělo by tam být Shimmering a nějakým mým štětcem trošku podpořím to opálení, ale jenom tam, kde jsem opálená, takže nosík, nos mám spálený, předpokládám, že kdo máte krátký vlasy, tak máte spálený uši, takže uši taky trochu podpoříme. A tváře pěkně, samozřejmě mám spálený i čelo, i když ho mám malý, tak, nebo nízký, tak si myslím, že ho budete mít taky spálený, takže taky to trochu podpoříme. Tak a teďka vlastně o co jde v tom opičím opálení. Předpokládám, že jste nosili sluneční brýle, moc jste se teda nenamazali. Já jsem používala spíš vnitřní mazání přes léto a tady to mám světlý, protože jsem nosila celý léto prostě moje Gucci brýle. Takže zamážu kruhy pod očima a tím vlastně i rozjasním oční okolí. Ten look je strašně jako rychloučkej. A protože po ránu není čas, každá minuta v posteli po ránu je prostě drahá, hodně drahá. No a tady se mi udělalo to akné a teď vlastně možná pochopíte, proč tomu říkám opičí opálení. Protože přesně takhle já se jako opaluju. Tak, hezky pěkně. Jdeme do toho. Tak. Možná je to trochu taková jako polopanda, ale tohle to je moje opičí líčení. Tak, potom, protože jsem rebelka bez příčiny, ráda jsem vždycky provokovala i provokuju ty učitele, tak použiju rtěnku, ani tady mám moc rádi, ale já to prostě mám ráda, protože neznáš můj příběh, nevíš, co já si prostě prožívám a nesuď mě. Ty nežiješ můj život. Takže takhle si uděláme rtěnku, pak použiju řasenku, tu použiju i na obočí,
abych si trochu definovala ten výraz. Nedávno jsem koukala na J.Lo, na nějaký, a Britney Spears, na nějaký starý její fotky. Jsem strašně ráda, že teďka je ten trend toho přirozeného obočí, protože v těch 90. se nosila jenom taková ta čárka a ono, když máte na obličeji takový hustoles jako já, tak se to těžko se to celý vytrhává, nebo jako jde to i poholit, ale spíš takhle. Takže definovala jsem obočí. Teďka si dám ještě linku bílou. To už jsem poučená, protože jsem vždycky používala jako černou na ten spodek, ale ono toto oko jako tahá dolů. Takže takhle na tu waterline si dám tady tu waterproof tušku. Čím se jako to okolí pro oční probudí. Tak. A bude to vypadat, že jste nepařili, bude to vypadat tak, že prostě jste do noci nepařili Minecraft nebo nekoukali na 800 řadu nějakého seriálu. A poslední je teda ještě ta řasenka a trošku si tou řasenkou takhle udělám ty řásy, aby to vypadalo. Používejte takový jako tvár nebo směr, jako Zoro, tajemná tvář, zigzag prostě, aby se to hodně obalilo. A u toho druhého oka samozřejmě použijete úplně to samé. Tak. Tak, řasenku si radši beru ještě sebou do školy zpátky. A pak si ještě beru teda, místo svačiny si beru vaňavku, tady jablíčko a svačinu si koupím ve škole, protože ona stejně tam si koupíte jenom zdravý věci, teďka ona jak je ta pochoutková vyhláška, tak prodávají všude jenom pochoutkový salát, takže to já mám ráda, to já si dám. Pak teda si beru tady ty ubrousky, protože až se spotím po těláku, tak si tím provedu francouzskou hygienu. A na definici mýho účesu si ještě si to převáknu a tady ten malej kabelkovej lak si beru taky sebou. Tak jo, to je celý můj make-up do školy, back to school, jsem opálená, krásná a další školní rok může začít. A všechny odkazy najdete dole na produkty a u dalšího videa, které vyjde snad brzy, se uvidíme. Páčko!